Takže to jsme teprve odhalili. Dobře. Dámy a pánové, nerad se chlubím cizím peřím, zvláště když se mě ani nedaří položit správně věnec. Představte si, že jste zdatní turisté a jdete 40 km za den, což je asi tak maximum, které bych ve svém věku ušel já. A představte si, že jdete uschlým lesem, což je nesmírně smutný pohled. A protože, jak už jsem před chvílečkou říkal, rád objímám stromy, přiznávám se, že objímám rád zdravé a krásné stromy. Nikoli stromy uschlé, nikoli stromy mrtvé. Člověk i strom mají svoji hodnotu teprve tehdy, jestliže žijí. A já bych místo dlouhých řečí velice rád poděkoval kolegovi Martanovi za to, že zorganizoval tyto dva pomníky. Ten první je pomník těm mrtvým stromům. A já jsem, byť poněkud neobratně, položil věnec právě k tomuto pomníku. A nyní bych rád spolu s kolegou Martanem, pokud se nám to samozřejmě podaří, protože vy znáte ty grotesky, když se obnažuje nějaký památník a ono to drží a drží a nechce to pustit, to uvidíme za chvíli, jestli se nám to povede, tak jsme nabrali vodu. Není to slivovice, jak se možná domníváte, je to skutečně voda z pramene Vltavy. A i když jsem omylem ten věnec dával tamhle, tak si myslím, že deska viníků této katastrofy, kteří sem zcela určitě přijdou, zcela určitě budou podávat žaloby pro urážku na cti, a zcela určitě se patrně v noci budou snažit tento druhý památník, památník živých viníků, odstranit, tak ty si opravdu nezaslouží nic jiného, než abychom je polili touto vodou. A prokazujeme jim nad to ještě nezaslouženou poctu tím, že je poléváme vodou z pramene Vltavy. Protože jak jsme tam teď byli, tak vy víte, že oni vytvořili fiktivní pramen Vltavy, protože ta stezka, která vedla k původnímu prameni, je už dnes v kůrovcovém porostu, je zavřená, je částečně rozbitá, protože ty spadadlé stromy ji přehradily. Viděli jsme vysazené, uměle vysazené javory, kterými zde takzvaní ochránci životního prostředí manifestují přirozené omlazování šumavského lesa. Viděli jsme, jak říkal pan ředitel Stráský, uměle pilou ruční splošiny ořezané uschlé kůrovcové stromy tak, aby vypadaly pro návštěvníky stezky jako stromy po polomu. Viděli jsme prostě tři Potěmkinovy vesnice, které tito lidé způsobili, aby naivní turisté se mohli domnívat opak pravdy. A já, kolego Martane, pevně doufám, že na té desce 16 jmen nebude chybět ani jméno policistů, státních zástupců a, jak jsme slyšeli od doktora Pohanky, těch, kteří jim k tomu dali příkaz, aby dosavadní tři trestní oznámení na viníky této katastrofy, a pozor, to není katastrofa živelná, to je katastrofa lidská, tak aby tato trestní oznámení byla odložena a zamítnuta. Ale protože člověk se nemá nikdy vzdávat, podáváme trestní oznámení po čtvrté. A kdyby nám to náhodou nevyšlo, podáme ho po páté, po šesté a po sedmé. A sedm je šťastné číslo, tak to snad konečně vyjde.
Děkuji vám za pozornost a jdeme polévat viníky této katastrofy. My to oba rukou společnou a nerozdílnou uchopíme a teď se to buď podaří, nebo nepodaří. Podaří. Tak. Kdo za to může? Takže můžeme to přečíst? No, já bych to nechval pod střechu. Takže víte co? Já bych navrhoval, abychom to nechali těm, kdo si to přejí přečíst v klidu a míru sami. A nezaslouží si nic jiného než toto. Ani tu slivovici si nezaslouží. Tak a teď jdeme pod střechu, jo? Teď jdeme pod střechu pokřtít Martanovu knížku. To znamená pod střechu tam, výborně.